a že low speed compression jako bych měl ještě jako zatlumit engine. Tak takhle to jako funguje a to co je dobrý. Maru pát. Speciální video. Jak to? Dneska bude jiný než to, co jsme dělali minulý dva dny, to ještě nevíš. Aha, to nevím. Čau. Zdar. Vítejte u dalšího, jakoby, bikerskýho videa. Od Lamy? Pro Lamy. Na kole. Dneska jsme zase ve finále Ligure. Ale dneska nebudeme jezdit na 27. Teda ty budeš jezdit na 27. Já jsem se lekla, čemu budu jezdit. Já budu vlastně taky jezdit na 27. Ale dneska jsem si půjčil tady od Petra, od Tomáše. Shockwiz. A zajímá mě, jestli mám úplně blbě nastavenou vidlici. Myslím si, že určitě jo. Že, jo. Že jsem si jako do té říkal, jak je ta vidlice super a dneska zjistím, že vlastně mám ji nastavenou úplně jinak a už to nebude tak super. To se fakt hrozně bojím. Tak pojezdíme a na závěr si řekneme, jestli to bylo úplně blbě, nebo případně si to jako ponastavím třeba během oběda, podle toho, jak mi ta věc řekne a pak uvidím, jestli to co má uvidí. Smysl. No. Jedem drandit. Nabíjecí doupě. Já to používám jako 360 kameru, víš, jo. Každá pak míří jiným směrem. To je vlastně, ty jezdíš po Praze v Eltodu ve vozítku, věď, a kontroluješ, jestli někdo neparkuje na modrých zónách. Hezká skalka. Příští stanice Skalka. Prosíme, jděte do prdele. Pojď, stop. Yes. Freeride, vole. Na ty kaštánky malý. Do píče, jsem spadla do nějakého auto pícha. Nějaký kaštánky malý. A? Já chci to ujel, bo něče. Nějaký kaštánky malý. Jsi zabrzdil to zajímavě. Good one. Come drop. Hele, po první jízdě all good. A Shock Tuning score je 90%. Ale bolí to báze. Je tak OK, jo. V pogu jsem dobrý, v packingu jsem dobrý, v bottomingu jsem dobrý, v bobingu jsem super a v bouncingu jsem taky super. Tak jsme dneska v Jance. Tak je to sloučko zatím, jo. Prostě rovina, ty vole, bez zatáček, ten se pro Honzíka. O, jde už nějaký kamínky. Tropíky, ty vole, teď jsem se tam rozdělal zbytku. Jo, padá čistě ven. Nevadí. Hovínko.
a sakroš. Už mi to nelíbí. Takže bude výborně, výborně ideálně nasedat na tu dropu. Dobré. Teď to hoven. Zatý to hoven. Yes. Ježišmarja. Ježišmarja, to bolí. Nic. Já jsem to sjel všechno a tady už jsem musel, jako tady jsem ještě projel a zabrzdil jsem, protože už ruce. Já jsem se tady cestí bylo jedno vejš. No ale byla těžká. Já myslím, že už je taková hodně prudká. Ale dobré. Dobré to. Jinak, po nějaký minulý jízdě jsem koukal do statistik do toho toho. Doporučilo mi si to přidat jednu až dvě low speed compression, z čehož mám teda jako radost, protože už převčírem vlastně jako jsem si říkal, že si musím přidat low speed compression a přidal jsem si asi o dva kliky a to je skvělý na té zebě. Když jsem měl tu fokusku, tak jsem prostě kroutil a nevěděl. Tady prostě jako víš, co to dělá, jak to má dělat, to skvělý zeba. No a ten šokvist to jak se potvrzuje. Jediný co, že jak jsme to foukali, tak to mám okousilý línek tvrdší, než jsem to měl. A už mi přijde, že se mi trošku rozhazuje předek se zadkem. Čím jak to Petrovi tady slušánku, je vole, ale jak v reálu to je horší teda. Já vem si to, ono takhle sluší, hele. No, sluší. Přežili jsme. Tak jsem vypočal. Tahle věc je teda fakt zajímavá. Třeba jsem zjistil, že vlastně jsem tu vidlici měl fakt nastavenou dobře. To je určitě se pochválit, jo. Já jsem mám fakt radost. No, takže co to ukazuje vlastně? Že bych mohl chybnout, pohnout s low speed reboundem, který ale na zebě není. A že low speed compression jako bych měl ještě jako zatlumit, enže já jsem si naopak jako ubral, no, protože už mi to přišlo moc subjektivně, vlastně, unavený ruce a to. Takže tak. A hele, tady jsou taky srandy, jo. 20 vteřin jsem dneska strávil ve vzduchu, jako. Říkejte mi Jakub Vencel. No. To se tady všichni jako brutálně vysmáli, jako. Tam je ten skrček. Jakub Vencel se v hrobě obrátil. Porobě. Je dost možný, že je v hrobě, když to někdo rozstřelil. Dobrý, mám to nás na prst. Malinka to kontroluje. Něco nám přišlo. Hele, tak prostě... No možná. Smějte čau, myslím, že zase někdy pojedem a no potom nic není, veď. Fakt čus. Můžeme jezdit do finále Ligu Remy. Tak vy si jezdíte, kam chcete. Přesně. Čus.